Zdravím fanoušky Domek. Máme pro vás něco novýho. Něco, co tady ještě nebylo. Není vůbec náhoda, že jsme u toho zrovna my, Domek. Máme tady pořad, který bude opět ovládat YouTube trendy. Tím pádem není náhoda, že jsem u toho zrovna já. To poslední, co jsme pro vás nedělali, bylo z lidí dělat lepší bytosti. A toho dosáhnou, pokud nebudou lhát. A to tady rozhodně nebudou. Máme pro vás detektor lží. Detektor lží bude mít na starost polygrafolog Volodymyr Rezničenko. V tomto oboru má praxi 14 let. Tento detektor lží se používá při vyšetřování krádeží, podvodů nebo ověření výpovědí. Dnešní test je upraven pro formát show talentovaného a pravdomluvného Nikose. Skutečný test se provádí za jiných podmínek. Nebojte se však, že by nám nějaká lež utekla. Pořad detektor lži je opět tu. A tentokrát tady mám speciálního hosta. To Sergej B. Sergej B, the baby. Děkuji, že jsi dorazil. Napodobně, díky za pozvání. Jak se máš? Jaká je nálada? Skvěle, nikdy to nebylo lepší. Tak my doufáme, že to neskazíme. Sedíš na detektoru lži. U tebe si myslím, že bys mohl být první host, který na tom nesedí poprvé. Není to tak? To není pravda. Já jsem to dělal dobře, proto jsem nikdy nebyl na detektoru lži ani na výslechu. OK, nice. OK, dobře. Až potom, co jsem začal podnikat legálně, tak jsem byl na výslechu. Čtyřikrát kuse. Nevyplatí se to podnikat legálně prostě. Přesně, ale nemuseli mě dávat na detektor. Dobře, dneska jsi na to napojený. Budu se ptát na otázky, ty odpovídáš ano, ne, nevím. Jedno z toho. Odpovíš bez emocí, za nějakou dobu se rozsvítí barva, podle toho, co uvidíme na stroji. Rozsvítí se modrá, to je pravda, červená. Znamená buď to lež, anebo to znamená nějaký citlivý téma, který v tobě nějaký stres třeba vyvolalo a můžeme si jakoby o tom popovídat. Já přemýšlím strašně do hloubky a všechno na světě ve mně vyvolává stres určitým okay. způsobem. A upřímně jsem nervózní, protože neznám otázky dopředu. Jasný. A nevím, co jste si na mě dneska přichystali. Snaž se být co nejvíc v klidu, pokecáme potom vždycky, jakmile se rozsvítí ta barva. Okay. Jo. Vzpomínáš v dobrém na svou účast porotce Domek v rap? Ano. Bavila tě tahle role porotce? Bavila mě tahle role, hlavně jsem byl překvapený příjemně. Vzhledem tomu, že to byl první ročník takové soutěže a celkově pěvecké soutěže, nebo i rapové soutěže, které se odehrály v minulosti, tak nebyly na tom levelu. Uh-huh. Ale Domek byl na tom levelu, co se týkalo té soutěže. Já myslím si, že těm lidem, co se dostali na první příčky, tak to změnilo život. Yes, s tím souhlasím. Jsi závislý na Kratomu? Jsem. Chtěl bys k tomu dál něco povědět? Ano, Kratom, nebo obecně drogy, pokud se nejedná teda o pervitin, tak jsou nástrojem. A člověk se neobejde, muž se neobejde bez svých nástrojů. Musíš vědět, na co a k čemu je používat. Uh-huh. Auto nemáš taky na to, aby si přijížděl lidi, ale na to, aby tě dopravila z místa A do místa B. Takže ano, Kratom, jsem po něm výkonný, kreativní, v sexu dlouhotrvající, ale samozřejmě má svoji stinnou stránku. Jako všechno. Jako všechno, to znamená zvyšování tolerance a potom, když se rozhodneš vysadit, tak musíš vysazovat opatrně. Uh-huh. No, není to pro každého, je to pro lidi, co mají vybudovanou disciplínu a jsou schopni si věci měřit, vážit a vidět, na čem jsou. Takže stejně jako nikotin a kofein, taky jsou stimulanty, které tě vybudí k lepšímu výkonu. Stejně jako Kratom a myslím si, že by měl být regulován pořádně a já bych měl být jeden z lidí, kteří by o něm šířili o světu, protože už mám dlouholetou zkušenost a vím od něm od A po Z, okay. tak aby člověk nepřišel k úhoně. Mm-hmm. Myslíš si, že jsi nejlepší rapper v České republice? Ne. Věděl bys jmenovat někoho, o kom si to myslíš? Hector. Okay. Je nejlepší, protože tak dře
To je Gondře, on je Michael Jordan v tom. Strašně přísný sám na sebe, je na lidi v jeho týmu a vlastně díky tomu je tam, kde je. Má čísla, jaká má. Okay. Za zmínku taky stojí ještě Izo. Mm-hmm. A spousta dalších teprve šlape cestu tam, kde jsou oni. Mm-hmm. Ale musí k tomu být fakt důslednost, přísnost, hlavně sám na sebe. Lituješ nějakého svého fítu? Ano. Věděl bys jmenovat? Konkrétně? Byly to hlavně takové placené fíty, za které jsem inkasoval nějaké peníze. Ne všechny, mm-hmm. ale většina z nich jo, jenže v té době, kdy jsem působil pod AK, tak jsem ty peníze potřeboval. Potřeboval jsem je, abych si mohl platit věci, abych zůstal naživu a měl se dobře, vůbec přežil. Mm-hmm. A vlastně vím, co to způsobilo, snížilo to hodnotu mého jména. Okay. Víš, v momentě je rozdíl mezi mít feed od Rytmuse z roku 2008 versus feed od Rytmuse v roce 2023. Mm-hmm. Už to není tak vzácná věc. Mm-hmm. A to stejné jsem udělal se svým jménem. Rozdal jsem ho za pár tisíc komukoliv, kdo se přihlásil. A lituju toho, proto teď už ubral jsem od spolupráci a chci dělat jenom s nejlepšíma. Co nějaký svý skladby, to lituješ? Mám některé skladby, které jsem mohl jsem je dopilovat. Mohl jsem si dát tu práci, že si ten text naposlouchám a pak ho přenahraju. Po druhé, po třetí, aby bylo. Takže samozřejmě budou tam ty výčitky. Z toho důvodu taky neposlouchám svoje věci, nebo nedokážu poslouchat svoje věci, pokud se neopiju. Okay. V momentě, kdy jsem opilý, tak to zvládnu poslouchat jako posluchač. Ale v momentě, kdy zastřízlivá, tak jenom analyzuju, co se mohlo udělat líp. Hledáš chyby prostě. Přesně tak. Bál se s reakcí, když jsi poprvé použil silný autotune na skladbě Anaconda? Ne. Byl jsi s tím jistý, že děláš správnou věc. Přesně, bavilo mě to. Byl jsem v té době 2018, 2019, jsem byl na takovém místě, že jsem se neposouval, nějak jsem neprogresil. Jedna z mých nejslabších desek pro mě osobně byla Pouliční ekonomická 3, Láska a lojalita. A vlastně díky autotunu jsem začal více pracovat se svým hlasem. Hrát si s ním a ty tracky podle toho zněly. Samozřejmě dneska track jako Anaconda bych nahrál xkrát líp. Anaconda byl můj první autotunový track, kde jsem poznal kouzlo toho autotunu. Jo, takže, ale věděl jsem, byli tam bílí jako sníh, které by nezněly bez autotunu tak, jak zněly. A samozřejmě, že jsem byl velmi nervózní před vydáním té desky, pamatuju si ten moment, ale ty reakce, které to sklidilo, byl jsem šťastný, že se hlavně prolomila ta moje stagnace. Mm-hmm. Víš, já jsem se cítil 2 roky, že stagnuju, že se to nějak neposouvá. Říkal jsem si co a byl to ten autotune, který mě posunul. Paradoxně, zase se nacházíme opět roku později v době, kdy se zase snažím ten autotune krotit. Okay. A ukázat více skillu jako rapper, jako textař. Nehrát to jenom na melodické linky, které v češtině je jich strašně málo, těch melodických linek. Máš jenom A, I, U, protažené a ono, to začne být brzo repetitivní. Hmm. Ale když si hraješ se slovy, tak ty možnosti jsou takřka neomezené. Takže kdy můžeme čekat něco nového? 17.3. je můj první release day mojí nejlepší desky za kariéru. Hmm. Víš, Nikos, že jsem nikdy nehypoval žádnou svoji desku. Že jsem nechodil na Instagram a psal, tohle bude nejlepší deska mojí kariéry. A tady jsi si jistý? Tady jsem si tak jistý, že to o ní říkám. Mám tam zatím 7 základních stavebních kamenů. Normálně jsem měl těch kamenů 2 až 4 maximálně u svých desek. Mm-hmm. Jakože tracky, které i já po 10 letech se k ním vrátím a říkám si, to jsou fakt bomby. Že teď mám doopravdy 7 bomb. A když už jsem mám celkem nahraných 11 věcí, ale když už mám těch 7 bomb, tak prostě potřebuju za ten listopad, kdy teď mám koncertní pauzu 4 měsíce, ne 4 týdny, tak přijít s dalšími 5 tracky, které budu
považovat za ten stavební kámen, aby celé album bylo magnum opus od začátku do konce a nebyla tam pasáž, kterou musíš přeskočit, nebo track, který musíš zachraňovat featem někoho většího. Cítíš nenávist k tomuto člověku? Ne. Kolísá nám to tam. Očividně máte spolu nějaký jako nějakou minulost. To znamená, že tě to jakoby pravděpodobně rozhodilo. Já jsem srovnaný. Už žádná nenávist tam není, ale... Já jsem srovnaný a dívej, stejně jako po rozchodu se svojí ex si pamatuješ jenom ty dobré věci, když uběhnou měsíce, týdny, roky. Tak prostě taky, jak když si vzpomínám na časy v AK, tak si vzpomínám jenom na ty dobré věci. Samozřejmě jsou tam věci, které já potřebuji dotáhnout do konce. Zmocnit se svých alb, abych je měl v ruce, nějaký ušlý zisk a všechno, ale to je to poslední, co mě trápí, protože v momentě, kdy já jsem se odtrhl a kdy jsem procitl, tak jsem ani nemohl nenávidět nikoho. Začalo se mi dařit, daří se mi, je mi fajn a necítím nějakou zášť nebo podobně. Ano, ty první týdny, ty první měsíce, kdy jsem procitl, tak jsem měl hněv. Prostě celé se to nabalilo na jeden okamžik. V tu dobu vznikl Jezebel? V tu dobu vznikl Jezebel. Prostě tam jsem si to vyventiloval, uběhlo pár týdnů a už jsem se dostal do toho mindsetu, protože jsem viděl, jak moje kariéra začala stoupat a jak vlastně jsem se přesvědčil o tom, že nejsem úplný idiot, tak jak mi všichni tvrdili, jenom aby mě měli v postavení, abych byl závislý na druhých. Prostě zjistil jsem, že jsem soběstačně dobrý člověk v tom, co dělám. Lhal jsi někdy ve svých textech? Ne. To znamená, že vše, co jsi řekl, se zakládalo na nějaký pravdě, nebo to byly jako... Přeháněl jsem kolikrát v textech, jakože jsem nadsazoval, dejme tomu množství, pak nějaké situace s bouchačkama, ale všechno je to založeno na pravdě. A paradoxně, já jsem rapoval o tom, co dělám, že dělám, ještě než jsem to dělal. Okay. Čímž se nám skýtá taková filozofická otázka. Že vlastně v té době si ještě lhal, ale dostal ses do té pravdy. Dejme tomu v 16, 17, kdy jsem začínal rapovat. A právě mám spoustu důkazů o tom ze svojí tvorby, jak kdyby si psal svoji budoucnost. A kolikrát, když píšu smutný song o tom, že jsem v depresi, v úzkostech, tak si říkám, jestli si to nepřivolávám do budoucna. A že kdybych psal jenom pozitivní songy, tak můj život je jenom pozitivní, jenže oni ty pozitivní songy pro mě nemají takovou šťávu, jako když jsem měl tracky na Finese, které byly o bolesti, utrpení, jak z minula, tak v současném stavu. Víš, že to umělecké psaní, tím uměleckým psaním a tvořením si tvoříš realitu. Ok. Ještě k jedné části textu se dneska dostaneme. Je ti určitě jasný, ke který. Ok. Lituješ nějakýho svýho výroku na svém Instagramu? Ano. Jaký konkrétní ti napadl? Žádný konkrétní, protože jich bylo víc a myslím si, že to nebyl jenom můj problém, ale je to problém společnosti. Když je něco nasere, tak první, co udělají, tak vezmou telefon a jdou se vypisovat na Instagram nebo na Twitter. A vlastně nějaký další člověk to čte a teď se buď na to nabalí, nebo to odsoudí. Emoce, jako silné emoce a sociální sítě nepatří k sobě. A já jsem tu chybu udělal xkrát a zpětně člověk jde spát. Jo, rozhodne se, že jde člověk spát a hlavou se mu honí to, co napsal kdysi na Instagram a řekne si, Kristově rány, to jsem nemusel. Samozřejmě všichni ostatní na to zapomněli, ale člověk si musí uvědomit, že cokoliv, jakýkoliv tvůj čin, si budeš hlavně pamatovat ty.
bude tě trestat, když se na sebe podíváš do zrcadla, anebo právě těch 10 minut před spáním, anebo ti možná spát nedá. Takže ano, lituju spoustu svých výroků na Instagramu, které byly nenávistné. Co se týče toho výroku o těch nadměrně velkých holkách, tak to byla taková ta... Prosím? K tomu se taky dostaneme. To byla taková ta tvrdá láska. Ok. Chtěl jsi je motivovat. Protože všichni víme, že taková ta měkká láska, měl bys, mohl bys, nepomáhá, ale někteří lidé potřebují doslova ten seržantský drill, aby po nich nikdo řval, po nich nikdo plival a nedělá to ten člověk, aby ho ponížil. Dělá to proto, aby se zlepšil. Tohodle třeba nelituju, protože jsem to myslel v dobrém, samozřejmě společnost to vzala tak, jak to vzala a některým lidem to nejdůleje vůbec, ale bylo to čistě z takové té tvrdé lásky. Ale pak mám spoustu dalších výroků, které lituju, ať už Twitter, Instagram, a bylo to v rozmezí, vlastně kdy já jsem chytil rozum, ve 31, že dejme tomu od 20, i předtím, jak byla facebooková éra, jsem psal strašné tračky. Vlastně spoustu těch tvých výroků se objevuje jako na YouTube vlastně, takže máš kompilaci, já nevím, jestli jsi to někdy viděl. Jo, prý nějaké jsou vtipné, ale ty nějaké jako jsou vtipné, možná... čísla to má a je to úplně super, jakože lidi se na tom ujebávají jako... Možná ty, které... jakože jsou fakt dobrý. Jo, možná ty, které jsou na YouTube, tak to nejsou zrovna ty, kterých lituju. Ale pak mám další, kterých jako lituju. A ještě kolikrát něco napíšeš, ty to nějak myslíš, jenže ta psaná podoba, ta neverbální komunikace je taková, že ano, ty to rozumíš, ty to chápeš, ale jak to nemáš z očí do očí verbálně, tak to může vyznít jinak pro někoho jiného. Takže tak, ano, lituju, jdeme dál. Pojďme dále. Měla kauza s Bizim nějakou dohru? Ne. Takže to, co jsme viděli vlastně, tak tím to jako skončilo. Nějak jste si to už nevyříkávali třeba mimo sociální sítě? Ne, ne. Ne. Já jsem si to ani nechtěl vyříkávat, protože v momentě, kdy ty jsi přesvědčený, že ten člověk nepatří do tvého života, a když se sejdete a vyříkáváte si, tak já mám tu tendenci zvolnit. Že by mě nakonec třeba přemluvil, překecal, udělal smutné oči a byl bych zpátky před svým jako zásadním rozhodnutím. Okay. V momentě, kdy ví, že on tam nepatří, tak je třeba to odříznout v některých případech. Protože můžu dát pár šancí, ale nemůžu dát 1000 šancí do prdele. Takže tak. Okay. Dostal jsi někdy za spolupráci nebo koncert více než 500 000 korun? Ne. To by bylo fajn. To by bylo fajn dostat 500 000. Můžu si potáhnout? Můžeš. Můžeš se klidně napít, jestli potřebuješ. Můžem dát pauzičku. Jsem ready. Kdybys měl možnost vytvořit vlastní produkt na čerpací stanici, šel bys do toho? Ano. Musela by to být značka alkoholu. OK. Čerpací stanice je jedna z nejlepších možností distribuce. Nebyl by to rohlík, nebyla by to bageta. Znáš mě. Víš, jaký já jsem, víš, jaké jsou moje standardy a tak. Kdybych měl kolaboraci s luxusní značkou chlastu, který je dostupný na benzínových stanicích a v Tesku, tak jdu do toho nejenom přes alkohol.cz, yes, ale všude, a tím patří benzínové stanice nebo voňavku třeba. Já mám teď na Skyrocku dvě voňavky do auta. Kdyby tam visela moje voňavka Skyrocku, bylo by to super. Kdokoliv má tu možnost mě propojit, abych svůj produkt narval do benzínky, tak se mi ozvěte. Uděláme spolu peníze. V momentě, kdy budu na benzínkách, tak si mě lidi koupí. Vám garantuju. Lituješ nějaké své spolupráce s nějakou značkou? Kterou jsi měl v minulosti. Ano. Řekneš nám jakou? Neřeknu. Na jednu stranu dobré peníze, na druhou stranu
korporát a zničilo mi to, ne zničilo, ale prostě ubralo mi to na vážnosti toho, co dělám. Tropical Breeze, toto. Máš taky kompilaci jednu na tom, jo. Na YouTube s Tropical Breeze. To je, tady fakt jde vidět, že peníze neznamenají všechno. A raději bych si ty peníze předtím půjčil, teď když nad tím přemýšlím, než abych je dostával od nich. OK. Lžeš ženám, abys získal, co chceš? Nevím. Takže půl na půl? Záleží na ženě. OK. Jestli je to ta, které mám lhát, jestli si to zaslouží nebo ne. Jsou ženy, kterým musíš lhát. OK. A jsou ženy, které si nezaslouží. A to poznáš hned na začátku? Ne. Si můžeš lhát? Dívej, kdysi jsem prostě bral všechno. Ale dneska už poznám, která si to zaslouží a která ne. Máš i takové drobné lži, že když si nebude připadat úplně svá a ty očividně vidíš, že není ve svojí 100% formě, tak ji stejně řekneš, lásko, sluší ti to. Milosrdná lež. Milosrdná lež, přesně tak. Potřebuješ do vztahu kolikrát, takže... OK. Vyříkali jste si někdy kauzu s tímto člověkem? Ano. Ano. Pamatuješ na to? Stejná bunda. Pamatuju na to. Dodnes mám ten záchvěv studu a 3 roky zpátky jsem mu poslal hlasovku, že mi je to líto. Byla to moje Xanaxová éra. OK. 2016 a 2017 jsem 2x vstoupil do Xanaxové závislosti a 2x se z ní vyléčil. Uh-huh. A bylo to šílené vlastně. V ten moment si neuvědomuješ, co s tebou Xanax dělá. Ty výbuchy v steku, někdo ti zavolá, třeba z České televize, dobrý den, jste já ten, a ty je seřveš zpátky, že si z tebe nedělají s prominutím pít. Hmm. I když si to mohlo vyřešit jinak, ten hovor, mohl si říct, ano, jsem to já, mám, co potřebujete. To byla ta stejná, udělal jsem to pro cloud. Okay. Udělal jsem to z nervů, protože jsem tehdy nemohl unést, že někdo mladší je vidět víc než já. Uh-huh. Takže nešlo o tu bundu. Nešlo o tu bundu. Okay. Nešlo o tu bundu. Šlo o to, že tehdy jsem se cítil, že je lepší. Uh-huh. A prostě udělal jsem to z toho důvodu a řekl jsem mu to tak, jak to bylo. Že prostě se dneska stydím za to, že to byl výbuch hněvu a nějaké zakomplexovanosti. Uh-huh. A on to přijal v pohodě. Super. Byl začátek tvé sloky ze skladby s Maniakem inspirovaná skutečnou událostí? Ne. Co ti to napadlo? Jo, Notorious B.I.G. má track Me and My Bitch. You look so good, I'll suck on your daddy's dick. Okay. Říká holce, ty vypadáš tak dobře, že vykouřím péro tvého táty. Jenom hlupáka by mohlo napadnout, že to myslí vážně. Že Biggie to myslí vážně a že je gay, byl to prostě dobrý obrat. A co se týče té hlášky Freddie Mercury, něco, já si pamatuju, jeden taxikář mi říká, měl strašně, jak oni se jmenovali, ta Queen kapela. Měl strašně rád Queen a povídal vlastně, jak Freddie Mercury měl tolik ženských, že už ho přestali bavit a začal pítat kluky. Yes. Já jsem si na to vzpomněl, do toho se mi tam zamíchal ten Biggie, do toho Maniak, který vlastně je trošku i v sekci comedy rapper. Mm-hmm. Měl track s Mikiskou, celé to byla nadsázka, říkám si, je čas to vybalit. Yes. Super. Dobře. Je pravda, co o tobě veřejně říká Tadeáš Kuběnka? Ne. Nic z toho, co se říká, že se stalo, není pravda.
Já vím, kde ta pravda leží, ale je brzo. Nebo vlastně ne brzo. Já ani, až to budu mít černé na bílém na papíře, tak to nebudu chtít rozpitvávat. Je to můj osobní boj a když vedu s někým osobní boj, tak to netám veřejně a nechci, aby mi někdo viděl do karet. Uh-huh. Máte nyní dobrý vztah s tímto interpretem? Já věřím, že dospěje a že to bude dobré. To, čím si on prochází dneska, já jsem si tím procházel. Přehnal si to někdy při svých experimentech s drogami? To, čeho se všichni bojíme, ta smrt samotná, jak je strašně, jaká je to úleva. Máš body count nad 1000? Nemenuješ si ty náhodou Marcela? Ne, jmenuju se Věra, vole, a spali jsme spolu. Byl jsi někdy na jeho bytě? Ano. Co jsi tam dělal? Brali jste ten večer nějaké drogy? Nikdy jsem se nevymlouval, že Ježíš, měl jsem okno, nepamatuju si. Byl jsem najebaný, ale byl jsem pevně při vědomí, co se dělo. Myslíš si, že Tadeáš opravdu spustil kauzu kvůli tomu, že jsi ho nepozdravil ve fitku? Tadeáš byl vždycky třetí kolo odvozu.